Kristián Kolář zůstává samozřejmě v brance, protože se vhazuje ve středním pásmu. Na ledě je Tomáš Mertl, Milan Gulaš, Petr Straka, Jan Eberle, Michal Moravčík a společně s nimi teď Vojtěch Němec na místo Koláře. Domácí hrají bez brankáře. Němec minul kotouč, Moravčík, Eberle. Straka, Eberle, Němec a Mertl mezi kruhy, Gulaš připraven na střelu na opačném kruhu. Gulaš a Jorána, gól! 1-1 Milan Gulaš! To snad není pravda, lidé na tribunách plzeňské areny kroutí hlavou. Je to zase tenhle 33letý snajper, který pomohl plzeňské bárce nabrat přímý směr k bodům. Pokud se bavíme o neskutečných statistikách Milana Gulaše v domácí nejvyšší soutěži, 10 zápasů, 13 plus 11, tak vězte, že v lize mistrů je tohle 5. utkání a Gulašův 7. gól, celkově 11. bod. I v Champions Hockey League má Gulaš průměr přes gól na zápas a přes 2 body na utkání. Neuvěřitelná záležitost. Začínají hostující hráči a hned na začátek Jan Kovář. Pomalý rozjezd, proti němu Kristián Kolář. Jan Kovář nedal. Hodně pozvolna, opatrně to vzal Jan Kovář, který se teď po očku ohlíží za plzeňskou střídačkou. Určitě si tam ledaco zvyslech a asi mu bylo hloupé se úplně usmívat, když neproměnil nájezd, ale rozhodně tam řada kuriózních narážek padla. Luboš Rob, tak toho jsem zapomněl ve výčtu, omlouvám se na dálku mladému Kondorovi a je jasné, že tohle je nájezdník par excellence. Luboš Rob proti Luku Hollensteinovi neuspěl. Po první sérii bez branek. Na straně hostů se připravil Dario Simeon. Simeon, proti němu Kolář a opět domácí brankář úspěšnější. Kristián Kolář si připisuje další důležitý zákrok po zneškodnění Jana Kováře. To byl 25letý zkušený Švýcar Dario Simeon. Tomáš Mertl proti Hollensteinovi. Uzavírá druhou sérii penaltové loterie v závěru posledního zápasu základní skupiny Ligy mistrů. Mertl přestřelil kotouč, už se mu mezi kruhy trochu postavil a velký jeho český patriot a aktuálně navrátilec do plzeňského dresu po sezóně v kontinentální hokejové lize neuspěl, přestřelil. Gregory Hoffman, 26 let, nejlepší a nejproduktivnější hráč švýcarského týmu, který si zatím připsal 6 bodů v 5 zápasech, 4 vstřelené góly, ale tady proti Kolářovi neuspěl. Roman Lach na druhé straně. Domácí zavírají 3. rundu nájezdu. Zatím stále čekáme na Milana Gulaše. Vlach proti Hollensteinovi. Ne, i tentokrát švýcarský golman uspěl. Vlach zkusil z pravé strany najet, ale namířil svou střelu švihem přímo do lapačky hostujícího golmana. Oskar Lindberg. 27letý švédský útočník. Lindberg nedal. A Milan Gulaš jde do hry. Někteří fanoušci na tribunách plzeňského zimního stadionu ze svých sedadel dokonce vstávají, protože cítí, že přijde vítězná branka. Pokud Gulaš promění a následně by Švýcaři nedali, může být hotovo. Ale nejprve Milan Gulaš proti Hollensteinovi nedal. Velmi dobře to udělal Luka Hollenstein. Byť teprve 19letý golman, podívejte se, jak nalákal Gulaše tou vytaženou holí k rychlému zakončení do forehandu.
ale levým betonem dokázal zasáhnout. Teď pozor, na druhé straně autor zatím jediného hostujícího gólu v zápase David McIntyre. Proti Kristiánu Kolářovi ani McIntyre neproměnil. Kdo půjde rozhodnout na plzeňské straně? Obránce Petr Čerešňák, zatímco se ještě jednou díváte na vynikající zákrok Kristiána Koláře, který zlikvidoval, měl zákrok proti všem 5 nájezdům hostujícího týmu. Žádný z hostujících borců neminul. Teď Petr Čerešňák může rozhodnout o domácím vítězství. Čerešňák svou střelou minul. A teď se samozřejmě otáčí nasazování hráčů, byť už je Oskar Lindberg na ledové ploše, tak teď musí jet plzeňští. A bude to pravděpodobně znovu Milan Gulaš. Hlouček několika desítek fanoušků švýcarského týmu teď vyvolává jméno Hollenstein, tedy brankáře Cugu. Proti němu Milan Gulaš, dnes po druhé. Začíná 6. série. Gulaš tentokrát dává gól! To, co se Milanu Gulašovi nepovedlo v první variantě nájezdu, zvládá plzeňský kapitán nyní. Netřeba dalších slov, jen bych opakoval to, co se v posledních dnech stále píše a povídá. Milan Gulaš je neskutečný. Oskar Lindberg na druhé straně musí dát, proti němu Kolář. Plzeň vítězí na samostatné nájezdy proti švýcarskému Cugu. Hrdinou momentu Kristián Kolář, který zlikvidoval 6 nájezdů soupeře, a samozřejmě Milan Gulaš, který nejprve dokázal srovnat dějiny zápasu při hře bez golmana minutu a 31 sekund před koncem třetí třetiny a pak ještě rozhodl samostatné nájezdy.